Pro SEC měření je potřeba mít k dispozici vzorek ve formě roztoku. Ten připravíme zhruba v koncentraci 1 až 3 mg na mililitr, což znamená ve 4 ml viálce potřebujeme navážit zhruba 5 až 10 mg vzorku. Do takto naváženého vzorku potom přidáme zhruba 3 ml vhodného rozpouštědla, typicky tetrahydrofuránu nebo chloroformu. Ideální je použít přímo rozpouštědlo ze zásobníku mobilní fáze. Rozpouštění některých polymerů je časově náročná záležitost. Obvykle proto rozpouštění urychlujeme třepáním na třepačce. Po rozpuštění vzorku je potřeba ho přefiltrovat tak, abychom odstranili všechny mechanické nečistoty, například zbytky iniciátorů obsažené v našem polymeru. Filtraci provedeme pomocí stříkačkového mikrofiltru s velikostí poru 0,5 mikrometru. Pro jímání filtrátu si připravíme čistou viálku, na kterou nasadíme stříkačku s mikrofiltrem, do které vlijeme náš roztok a protlačíme ho do čisté viálky. Pokud budeme k nástřiku využívat autosampler, je potřeba viálku uzavřít víčkem opatřeným septem. V případě okamžitě následujícího ručního nástřiku není potřeba viálku uzavírat vůbec. V případě, že je náš polymer snadno rozpustný, můžeme přistoupit k promytí filtru a stříkačky vhodným rozpouštědlem. Tím můžeme mikrofiltr použít k opakované filtraci dalších vzorků. Při promývání mikrofiltru je však potřeba dbát na to, abychom ho vždy sundali při nasávání rozpouštědla, jelikož filtr je konstruován pouze do přetlaku, nikoli do podtlaku, který vzniká při nasávání rozpouštědla a který může vést k protržení teflonové membrány filtru. Chromatograf se skládá z vysokotlakého čerpadla, nástřikového ventilu, kolony a detektoru, tím je obvykle refraktometr. Před vlastní analýzou je potřeba zadat údaje o vzorku do sběrného softwaru. V softwaru Clarity tedy nejdříve vybereme vhodný adresář pro umístění našich dat a dále zadáme název našeho vzorku. Pokud název doplníme o text procenta D, dojde k automatickému doplnění názvu našeho měření o aktuální datum. Pro nadávkování vzorku využijeme skleněnou Hamiltonovu stříkačku. Objem většiny smyček je 20 až 100 mikrolitrů. Smyčku plníme obvykle několikanásobným jejím objemem, tak aby došlo k jejímu dokonalému vypláchnutí. Plnění smyčky provádíme v poloze inject a dbáme přitom na nenastříknutí bublinky ze stříkačky. Otočením smyčky do polohy load dojde k nástřiku vzorku a k automatickému spuštění sběru dat. Před analýzou nebo nejpozději po provedení nástřiku vypneme na detektoru funkci purge a snulování signálu můžeme provést tlačítkem auto zero. Po nastříknutí vzorku je potřeba smyčku propláchnout čistým rozpouštědlem. Při proplachování smyčky opět dbáme na to, abychom do ní nevstřikovali bublinku ze stříkačky. Smyčku promijeme v obou polohách, nejdříve tedy v poloze load a poté v poloze inject. Při průtoku mobilní fáze 1 ml za minutu a použití běžné kolony je doba analýzy zhruba 12 minut. Ve vyhodnocovacím okně softwaru vidíme pík našeho vzorku a kalibrační křivku. Nejprve je potřeba upravit začátek a konec píku příslušnými tlačítky. Software pak již automaticky vypočte průměrné hodnoty molárních hmotností, jako je početní a hmotnostní průměr a jejich podíl, tedy disperzitu.